Ok, nazdar lidi, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu tu máme zase další vlaky střeň. Užijte si ho. Jo, a lidi, kdyby tady byly nějaký strašně moc, moc stříhů prostě, tak, se to omlouvám. Já ještě neumím tak extra dobře stříhat, ale aspoň, že už aspoň trochu stříhám. Tak co? Tak jo, máme tady první náklad. Mini náklad, asi budu mávat. Oh, on tam měl nějaký starší vagon, nádhera. Máme tady asi úplně něco special. Máme tady nějaký esíčko možná. Dobrý. Dobře, zatím si nemůžu stěžovat. Tak tohle bylo fakt hustý. Takhle na začátek. Doufám, že nám tady projede aspoň jeden geojet dneska, protože myslím, že by měl, takže uvidíme. Ok, řítí se na nás asi něco hustýho. A jsou to elektrikáři. Tak začne mávat, ti troubějou má pocit dobře. Tak ti byli dobrý, no? Holy s***, bude s***. Ok, máme tu Leo Express. Tak jo, teď tady mám zapeklitou situaci. Je tady můj soused, před kterým se nechci strapnit. A je tam odtud jede náklad, který vypadá, že stihnu. Protože tady odtud jede rychlík. Dobrý, náklad stíhám. Víte co, soused je mi ukradený, dělám to pro vás. Tak jo, máme tu pendolino. Zkusím mávat, ale pochybuju. Jo, blikačka, nice, díky. Zatím to jako jde fakt nice. Dobře, konečně tu máme regiojet, jakoby. Doufám, že ten nám dá nějaký pořádný pozdrav. Je to Trax, kámo. Reálně. Doufám, že nám dá nějaký pořádný pozdrav. Yes, blikačka. Nádhera lidi, tak to je zakončení dnešního videa, pokud se vám video líbilo, dejte like, dneska už to asi s žádným bonusem nebude. Tak jo, tak si mějte, cus.